Máte lidi od rána, protože u Nikice mi psali už ráno, jestli bude přímý přenos, tak jsem psala, že bohužel nebude, ale že Honza Adamek se bude snažit. My jsme udělali, my jsme ho neudělali kvůli tomu, aby právě u Nikice přijeli sem, že jo, ale oni to nepochopili. Já budu doma, tak já na to koukat nebudu. Tak radši jdu ksejk, to je jasný, no. Když víš, že doma nebudu. Takže předposlední rozběh, ale pozor, už jsou tady kluci normálně bundy. Já už vidím ty pítý od břicho. Neděli, aby on má nějakou lehčí, ne? Takže si bude jaký zavrat. Už se ani mohli bavit. Závidci právě na Teď jsem to chtěla říkat do toho mikrofonu, že všechny fakt obdivují dneska. Košaře, i ten rozdělovač tady docela jako bylo mi líto. Dělal jsi to někdy? No já určitě taky bych chtěl poděkovat, je tady mezi námi Alena Foldová, která věnovala Sněhuláka, takže ahoj Aleno. Děkujeme za Už pár let se tady o něj bojuje, dneska je tady 27 týmů. A pozor, bez jako Potřežné, pojďte pozvodit, ať nám to ty kluci z toho poháru o hořiny neulezou tady odsud. A je odstatováno, bez jako Potřežně na dráze útočí, takže vidíme krásnou práci týmu Fulda.